Stejně jako sudové pivo doporučujeme i lahvové pivo nalévat do sklenice na třikrát. Takto připravené pivo je téměř k nerozeznání od čepovaného. Host před sebe dostane hezkou sklenici piva s čepicí pěny, nemusí se prát s naléváním pěnivého nápoje a může rovnou pít. Nalití piva na třikrát není nic složitého. Nejprve pustíte pivo z výšky do středu sklenice, kde se většina piva změní v pěnu a vyplní sklenici po okraj. Nechte část pěny rozpadnout. Když hladina pěny klesne pod okraj sklenice, dolejte pivo z výšky tak, že vystoupá nízká čepice, kterou necháte opět rozpadat. Když čepice klesne zpět na okraj sklenice, doplňte hladinu piva pod rysku, čímž vytlačíte asi 2 cm vysokou čepici pěny nad okraj sklenice. Hladina piva je pod ryskou, ale pivo k rysce dojde, je jen schované v pěně a jejím rozpadem se do sklenice vrátí.